Novoměstský úřad změní telefonní čísla. Na Bystřicku se učí plavat děti už od školky. Žďárští studenti navštívili Finsko. Milí diváci, vítám vás u zpravodajství televize Vysočina. Dozvíte se v něm, co nového se děje v našem regionu. Klienti městského úřadu v Novém Městě na Moravě budou zanedlouho volat na jiná telefonní čísla. Přečíslování se dotkne i všech organizací města. Radnice k tomuto kroku přistoupila z důvodu, že uspoří. Telefonní čísla městského úřadu a všech organizací města se budou lišit pouze posledním trojčíslím. Přečíslování úřadu Horáckého muzea informačního centra dojde od prosince. V průběhu ledna a února se změní telefonní čísla základních a mateřských škol, technických služeb, novoměstských sociálních služeb a všech dalších organizací města. Čísla se mění vlastně na pevných telefonních linkách. Telefonní čísla budou 566, 598 a pak to bude rozkrájeno po jednotlivých stovkových blocích na jednotlivé organizace. Radnice ke kompletnímu přečíslování přistoupila z důvodu úspor. Každý měsíc ušetří na paušálním poplatku 5 000 korun a další 10 000 bude šetřit na samotném volání. Od toho nového roku si budou všichni zaměstnanci městského úřadu a našich příspěvkových organizací volat zadarmo. To byl ten první důvod, to jak na mobilní telefony, tak na pevné linky. A zlevní se nám hovorné i ven. My jsme sjednotili, ty telefonní služby budeme nakupovat společně pro celé městské hospodářství a tím se ušetří poměrně velké peníze. Přesné termíny přečíslování a nová telefonní čísla lze najít na webových stránkách úřadu a všech organizací města. V úterý dopoledne se k budově bývalé první základní školy ve Žďáře nad Sázavou sjeli policisté a hasiči. Na místě nacvičovali, jak postupovat při nálezu bomby. Na místo ohlášeního nálezu přijeli policisté, kteří místo zkontrolovali, zmapovali situaci a protože byl nalezen neznámý předmět, byl přizván na místo i speciální policista, to je pyrotechnik se svojí technikou. Ti později tento nebezpečný nález nebo neznámý nález zajistili a odvezli k bezpečné likvidaci. Cvičení trvalo asi 3 hodiny. Vyhodnoceno bude jak ze strany hasičů, tak policistů. Naučit dítě plavat může někdy znamenat zachránit mu život. Děti z Bystřice nad Perštejnem a okolí navštěvují plaveckou školu nejenom 2 roky po sobě, jak je to běžné, ale rovných 5 let. Plaveckou výuku tak mají děti už od mateřské školy. Plavecká výuka je v rámci tělesné výchovy povinná 2 roky. Většinou je děti absolvují ve 3. a 4. třídě. Na Bystřicku je tomu jinak. Díky spolupráci plavecké školy, radnice a zejména rodičů se děti v bazénu za pomoci zkušených instruktorek seznamují s vodou a učí plavat už od mateřské školy. Problémem u dětí někdy bývá strach z vody, který jim instruktorky pomáhají překonat. Čím dříve ty děti začnou, tím samozřejmě lehčeji strach odstraní a je to pro ně daleko větší příležitost zvládnout to vodní prostředí ve věku, kdy jsou nejvíce ohroženi tím, že neumí plavat. Děti z mateřské školy 1. a 2. třídy tráví v bazénu 10 vyučovacích hodin ročně. 3. a 4. ještě jednou tolik. Rozdíl ve výuce u mladších a starších dětí je nejen v počtu vyučovaných hodin, ale hlavně v tom, co se učí. V té mateřské školce je učíme, aby se nebáli. Jo, tam je to opravdu, že mají pásy, kroužky na sobě a občas zkusíme zabublat pusínkou do vody. Jo. Zkoušíme si skočit do vody s tím, že třeba držíme za ruku, aby se úplně nepotopili. Jo. Musíme pomaloučku, to samé v té 1. třídě, tam už učíme položit se na bříško, na záda, jo, s pomůckama, ty šikovný pak zvládají i bez pomůcek. No a postupně pak učíme plavecký styly. Děti v Bystřici nemají k dispozici žádný mělký bazén a učí se hned v hloubce. Podle instruktorek se ukázalo, že je to ve finále velká výhoda, protože i ty nejmladší se hned od začátku naučí za pomoci plaveckých pomůcek pohybovat v hluboké vodě poměrně bezpečně. Biskupské gymnázium ve Žďáře nad Sázavou se zapojilo do programu Comenius. Ten se zaměřuje na partnerství škol. Žďárští studenti začali spolupracovat se studenty z Finska a společně tvoří časopis o 2 památkách UNESCO.
Program Comenius financuje Evropská unie v rámci celoživotního učení. Cílem projektu je podpora malých států a jazyků. Biskupské gymnázium se do něj zapojilo letos v září a začalo spolupracovat se studenty z finského města Jyväskylä. V prvé řadě je to nová inspirace pro naše studenty, učitele, a na druhé straně je to také, jak by řekl, velmi vítané srovnání toho, co prožívají lidé ve Finsku a v České republice. Mnoho zkušeností, které si studenti přivezli, jsou, myslím si, že velmi podstatné pro jejich život. V rámci programu zpracovávají studenti projekt. Zabývá se historií a využitím kostela svatého Jana Nepomuckého na Zelené hoře a finského kostela v Petäjävesi, který je také památkou UNESCO. Děti budou vlastně zpracovávat časopis ve formě fotostory. Budou tam fotografie návštěvníků, ale samotných studentů. U nich budou bublinky a v těch se vlastně objeví informace z historie, z kultury, z náboženství. Může se objevit něco i z místopisu. Do projektu se zapojila celá škola. Studenti se o Finsku učí blíže v různých předmětech. Stejně tak se finští studenti učí více o Česku. 11 žďárských studentů ve věku od 14 do 17 let se do Finska i nedávno podívalo a mělo možnost se osobně setkat se svými finskými kamarády. Za prvé jsme jeli teda do cizí země, kde jsme se museli sami dorozumívat, a to v angličtině, takže jsme si procvičili anglický jazyk. A pak spolupráce s těma jinýma lidma byla taky zajímavá, takže byl to takový přínosný projekt pro nás. Bylo hrozně zajímavé se ptát těch lidí na ty jejich názory. Vlastně jsme vyplňovali dotazníky, co si myslí, by se mohlo využívat vlastně památky UNESCO. Projekt bude ve škole probíhat 2 roky. Finští studenti navštíví poprvé žďárskou školu v září příštího roku. 2. hokejová liga pokračovala dalšími 2 koly. Oba zápasy odehráli hráči sportovního klubu ledního hokeje Žďár na domácím ledě. Hosty jim byl Jindřichův Hradec a Technika Brno. Chcete-li si ve Žďáře užít do sytosti adrenalinu, navštivte druholigový zápas žďárských hokejistů. Ti to totiž předvedli i v nedělním zápase proti Jindřichovu Hradci. Domácí v červených dresech vlétli na obávaného loňského vítěze skupiny s nebývalým nasazením, které bylo tentokrát ku podivu ozdobeno i góly, a tak už po 2 minutách hry vedli 2-0. Válcování Jihočechu pokračovalo, ten se bránil za cenu faulu potrestaných bohužel jen verdiktem rozhodčího a ne dalšími brankami, protože přesilovky jsou prostě stále žďárský problém. Tentokrát jich ze 7 využili jenom jedinou. Nástup Jihočechu do druhé třetiny domácí eliminovali dalšími góly až do 34. minuty, kdy už to bylo 5-0 a zdálo se, že soupeř odjede s debaklem. Stačil však šťastný gól hostujícího Kocara v úvodu třetí části na 2-5 a žďárští hokejisté se před očima úžasných příznivců hrně doslova sesypali. Hosté vycítili šanci, obrátili průběh hry a postupně snížili v 47. a 55. minutě dokonce už na 4-5. Na výhru Žďáru by v té době z téměř 800 diváků vsadil málo kdo. Naštěstí se hosté po odvolání brankaře dopustili hrubky v rozehrávce a domácí trojice pojistila do opuštěné klece, když se po druhém zápase trefil man. Takže měli jsme dobrý začátek dneska, což bylo rozhodující, vedli jsme 3-0. Pak jsme to hlídali, pak jsme to trošku zdramatizovali pro diváky, ale jsme rádi, že jsme to dotáhli do konce a že jsme nechali 3 body doma a jsme to vyhráli. No. Takže jsme spokojení. 3-zápasová domácí série pokračovala hned ve středu proti Technice Brno. Domácí opět v červeném a tentokrát doplatili na nepřesný a bojácný nejistý začátek a tak inkasovali poprvé už ve druhé a potom v 15. minutě. Potom se nejistý Sláma nechal vystřídat Linhartem, kterému tento zápas naopak výborně vyšel. Druhá třetina už byla úplně jiná, Žďár se zaktivizoval a zásluhu obránců Staňka a Krejnu se vyrovnal na 2-2. Závěrečná část byla vyrovnaným bojem, hosté sice znovu vedli, Martin Sobotka však několik vteřin na to opět srovnal na 3-3. Prodloužení trvalo bohužel jen 13 vteřin a hosté tak vyhráli 4-3.
Florbalisté Žďáru prochází zatím ligovou soutěží se střídavými výsledky. Po předchozí nepříjemné prohře v Havlíčkově Brodě, kde podlehli hrozivě vysoko 6-14, přivítali ve Žďáře tentokrát zatím v průběžné tabulce poslední náchod. Na našich záběrech hrají domácí v bílých dresech. V roli favorita si žďárští počínali tentokrát velmi dobře. Už v průběhu první třetiny si vystříleli slibné vedení 3-0. Soupeř se však schopil a ve druhé části snížil až na 2-3. Hráči Hyposu však třemi trefami Imramovského, Dvořáka a Kose získali opět dokonce čtyřbrankový náskok. Závěrečná třetina už patřila plně domácím, přidali další 3 góly a vyhrali nad Náchodem 9-2. Házenkáři Nového Veselí se v rámci 8. kola druhé ligy utkali na domácí palubovce se soupeřem, se kterým ještě loni bojovali o prvoligové body. Výhrou 38-27 si zajistili další body a upevnili tak svoji pozici v bojích o postup do první ligy. V utkání dvou týmů, které opustili v loňském roce první ligu, začaly lépe hosté z Kostelce. Noveselští se sice ujali vedení 2-0, ale díky neproměňování šancí se dlouho z vedení neradovali. Soupeř těžil z výborné spolupráce s pivotem a v 10. minutě vedl 5-2. Poté však hráli domácí přesilovou hru, kterou využili ke snížení náskoku soupeře na 4-5. Od té chvíle přidali Novoveselští na důrazu, zrychlili přechod do útoku a začali soupeře přehrávat. Výsledkem bylo poločasové skóre 18-14. V úvodu druhé půle se blízko skvělými zákroky brankář Fiala a domácí z rychlých útoků zvýšili na rozdíl 7 branek. S přibývajícími minutami začalo soupeři ubývat sil a házenkáři Nového Veselí svůj náskok navýšili až na konečných 38-27. Tímto vítězstvím si házenkáři Nového Veselí upevnili druhou příčku, když na vedoucí Hustopeče ztrácí 2 body. Žďárští volejbalisté si po loňském přebornickém titulu letos nepočínají v oblastním přeboru už tak suverénně jako loni. V předchozím kole v Jihlavě utrpěli už druhou porážku soutěži a tu chtěli o víkendu napravit v domácím prostředí na Bouchalkách proti odbíjenkářům Želetavy. Podařilo se. V prvním zápase Žďár v modrých dresech porazil svého soupeře 3-1 a po setech 25-23, 25-16, potom prohra 17-25 a závěrečný vítězný set 25-17 bodům. Stejným zápasovým výsledkem skončila i odpolední odveta, tedy opět 3-1 pro žďárské barvy. Domácí tentokrát v černých dresech zvítězili v prvním setu 25-20, druhý prohráli nejtěsnějším poměrem 24-26 a potom následovali dva vítězné sety 25-15 a 25-19. V průběžné tabulce se volejbalisté Žďáru pohybují na druhém místě o bod za vedoucím Havlíčkovým Brodem. Zpravodajství končí. Tématem pořadu Na slovíčko je zdravý životní styl. Za malý moment na viděnou.